Vážení cestující, osobní vlak číslo 8850 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod přijede prvním nástupišti jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Karlštejn a Beroun. Pravidelný odjezd 15:51. Rychlík číslo 682 Labe linky R20 společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 15:46. Odjede od 6. nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 25920 linky S65 společnosti České dráhy ve směru Brodná u Prahy, pravidelný odjezd v 15:47, odjede od nástupiště 1A. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 8849 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Český Brod, pravidelný odjezd 15:45, odjede od 3. nástupiště, severní část. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 9145 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice, pravidelný odjezd 15:48, odjede od 7. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Spěšný vlak číslo 1523 Vrchlice, linky R41, společnosti České dráhy ve směru Kolín, pravidelný odjezd 15:48, odjede od 4. nástupiště, severní část. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní vlak RJ číslo 1037 společnosti RegioJet ve směru Havlíčkův Brod, Brno hlavní nádraží, Břeclav a Vín Haltbáno, pravidelný odjezd v 15:38, odjede od 2. nástupiště, severní část. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 2, please board the international train RJ number 1037 of RegioJet Company to Havlíčkův Brod, Brno hlavní nádraží, Břeclav and Vín Hauptbahnhof. Scheduled departure at 3:38 p.m. The train is ready for departure.